Jako bych tušil něco zlého. Můj pane, dej mi znamení. Ten zlověstný vítr. Budu se za vás modlit, botičtí. Ti povědám, neřádi, všechno mi vzali. Nemám ani s čím jít na trh. A i to jim bylo málo. I ten dům mi zabavili. Žena se teďka s dětskama krčí u sestry. Dáš si ještě žejdlík? Ještě. A platit máš čím? Ty hele, půjč mi ještě to a... Já už ti nic nedám. Tak nic. Počkej. Hoď nám ještě dvě. Platím já. Copak, snad ti mě není líto. Slyšel jsem, co říkáš. Taky jsem byl na tom, jako ty. Se mi nezdá, že ty bys měl hluboko do kapsy. Ale naučil jsem se v tom chodit. Vypadáš jako dobrý chlap. Měl bych pro tebe dobrý kšeft za velký prachy. Jestli mi jako rozumíš. Tak to ne. Jsem sice chudý, ale nikde jsem nekrad. A na starý kolena, s tím nebudu začínat. Jak chceš. Ale vysvětli pak ženě a dětem, že si jejich poslední tovar propil a teď nemáš tvojich krků co dát. Dobře, tak o co to jde? Viděl jsem, že se přidáš. Je to práce pro dva. Sám bych to nezvládl. A je to fakt velký. A jestli nám to vyjde, tak do smrti nemusíme máknout. Tak povídej. Dobře víš, že Sulejčtí přišli o všechno. Zámek leží ladem. A to je náš čas podívat se dovnitř. A na tom zámku prej je i ukryt poklad. To jsou řeči. Věř tomu nebo ne, ale já jsem přesvědčený, že ten poklad tam pořád leží. U všech rohatých. Uděláme to takhle. Čeho se bojíš? Tady už nikdo není. Jediné, co tady zůstalo, je tenhle obraz. Hele, Evika Plířový. By mohl mít nějakou cenu, ber ho. Zatracenej vítr. Ah, teď zlatíčka.
Hej, co je? Ještě ne, ještě jsme našli ten poklad, jdeme. Šedíři, co si právě cpete do svých umouněných kapes, patří mě. Ale mládenci, vás už jsem tady dlouho neviděl, ale buďte vítáni, v srdci našeho pána je místo pro všechny. Otče, tady jsme vám přinesli nějaké dary na zvelebení vašeho kostela. My teď tady budeme pohybovat asi častěji. S pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem.